Milí přátelé, bratři a sestry a všichni, kdo nás sledujete doma u vašich obrazovek. Srdečně vás vítám na dnešních bohoslužbách a chceme tuto chvíli zahájit ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokud máte děti a ještě tam u vás někde pobíhají, tak je prosím zavolejte, protože za chvíličku bude slovo pro děti. Vy se na nás díváte ze svých obýváků a proto já jsem tady u nás v obýváku už v Písku, jak asi někteří už víte. A proto také nemusím mít roušku. Dnešní neděle je poslední neděli před Velikonocemi a biblické heslo na dnešek je z Evangelium Jana z 3. kapitoly 14. verš. Syn člověka musí být vyvýšen, aby každý, kdo v něho věří, měl život věčný. Tato slova nás směřují k té nejdůležitější události v dějinách lidstva, ale také věřím k té nejdůležitější události v našem životě, ke Kristovu kříži. Ale nyní, jak jsem slíbil, budeme hovořit o jiném tématu, a to o Samsonovi. Protože dnes můj bratr Bolek bude mít kázání, poslední kázání ze série o Samsonovi. Proto nyní bude slovo pro děti o tom, jak to dopadlo s tím největším silákem na světě, Samsonem. Naposledy jste děti slyšeli, že se Samsonem to dopadlo hodně špatně. Jakože hodně. Byl to největší silák na světě. Jaký kdy vůbec žil? Byl silnější než Arnold Schwarzenegger. Ale toho možná známe už my hodně staří. To je pravda. Tak Samson byl silnější než Iron Man. Nebo než Hulk. Samson byl zkrátka nejsilnější ze všech. A Samsona i přesto zajali, ostříhali mu ty jeho vlasy a uvěznili. Zapomněl tam na něho Pán Bůh? Pelištejci se sešli v chrámu, v jejich chrámu, aby se modlili k jejich bůžku Dagonovi a aby oslavovali to, že chytili toho Samsona. Tady vidíte, jak vypadal ten jejich bůžek Dagon. Myslím, že nic moc, ale stejně ho se k němu modlili a uctívali. Dagon byl totiž hlavním bohem Pelištejců a měl mnoho chrámů. A v těch chrámech tam byla taková zajímavá zábava a dělali tam mnoho špatných a někdy i krutých věcí. A dnes, tak jak dneska se lidé scházejí v divadlech nebo v kinech, tak se kdysi lidé scházeli v chrámech. A když v tom chrámu, který byl asi tak možná pětkrát větší než kostel v Bystřici, když tam oslavovali, pili alkohol a dělali různé špatnosti, zavolali si Samsona. A proč? Aby se z něho vysmívali. A to bylo škaredé, že? Přivedli ho doprostřed chrámu mezi dva mocné obrovské hlavní sloupy a ten chrám byl plný lidí. Na střeše bylo 3000 lidí. A všichni se chtěli dívat, jak si budou dělat legraci ze Samsona. A uprostřed toho se Samson začal modlit k Pánu Bohu. Pane Bože, prosím, vzpomeň si na mě ještě jednou a dej mi sílu. A tak opřel se rukama o ty dva hlavní sloupy a celou silou do nich zatlačil a tak, až ty sloupy praskly a celý chrám se všemi těmi lidmi, kteří tam byli, se zřítil. Všichni ti zlí lidé zemřeli i se Samsonem a tak Samson porazil těch Filištejců ještě více než za celý svůj život. Jaké z toho děti plyne poučení? I přesto, že Samson ve svém životě udělal tolik chyb
a tolik hříchů, velkých hříchů, tak když se znovu Samson modlil k Pánu Bohu, tak Bůh ho slyšel a vyslyšel ho, odpustil mu jeho hříchy a znovu si mohl Samsona použít. Protože Pán Bůh je Bohem nových šancí. A často i my, když zhřešíme, tak se nám pak často ani nechce modlit. Protože si například myslíme, že Bůh nás už asi nemá rád. Ale to není pravda. Pán Bůh nás má vždycky rád a On nám chce vždycky odpustit, když něco provedeme. A čeká, až k němu přijdeme, až se k němu budeme modlit. A proto, když uděláš chybu, když zhřešíš a zarmoutíš Pána Boha, hned k němu jdi a pros, aby ti odpustil, protože On to dělá rád. Tolik slovo pro děti a nyní už chceme poprosit rodinu Lachtových o píseň.
skloníme se teraz spolně do modlitvy. Łaskawy Panie, tak Ti dziękujemy za to, że się tak możemy zgromadzać w Twoim imieniu. Dziękujemy Ci za to, że chociaż każdy na innym miejscu, tak Ty jesteś tym, który nas łączy, Ty jesteś tym, który nas jednoczy. Dziękujemy Ci za to, że w tych dniach sobie tak możemy przypominać Twoje zbawienne dzieło. Dziękujemy Ci za to, że Ty chociaż tak nienawidzisz grzech, tak miłujesz nas grzeszników. Dziękujemy Ci za to, że poprzez Jezusa Chrystusa tak wydobyłeś nam drogę do zbawienia i do życia wiecznego. Dziękujemy Ci za czas łaski, w którym tak możemy żyć. Dziękujemy Ci za państwo, w którym tak żyjemy, że nie jesteśmy prześladowani z powodu wiary. I tak Cię proszę, byśmy też poprzez to dzisiejsze nabożeństwo mogli się tak skoncentrować na Twój głos, mogli tak odczuwać działanie Twego Ducha i mogli się tak wyciszyć przed Tobą. Prosimy Cię, by Twój Duch tak do nas przemawiał i by tak to w życiu każdego z nas przyniosło owoce, by tak mogła być pobudzona nasza wiara. Amen. Nyní vyslechněme text, který je zapsán v knize Soudců v kapitole 16. od verše 23. po verš 31. Pelištejská knížata se shromáždila, aby obětovala velkou oběť svému bohu Dagonovi a aby se oddala Radvánkám. Řekli, náš Bůh nám vydal do rukou Samsona, našeho nepřítele. Když ho lid viděl, vychvaloval svého boha. Volali, náš Bůh nám do rukou vydal našeho nepřítele, pustošitele naší země, který mnoho lidí našich skolil. Rozjařili se a křičeli, zavolejte Samsona, ať nám poslouží k nevázaným hrám. Zavolali tedy Samsona z vězení, aby si s ním nevázaně pohráli. Postavili ho mezi sloupy. Samson požádal mládence, který ho jej vedl za ruku. Pust mě, ať mohu hmatat na sloupy, na nichž budova spočívá, a opřít se o ně. Dům byl plný mužů i žen. Byla tam i všechna pelištejská knížata. I na střeše bylo na 3000 mužů a žen, hodlajících přihlížet nevázaným hrám se Samsonem. I volal Samson k Hospodinu a prosil. Panovníku Hospodine, rozpomeň se na mne a dej mi prosím ještě tentokrát sílu, Bože, abych rázem mohl vykonat na pelištejcích pomstu za své oči. Pak Samson pevně objal oba prostřední sloupy, na níž budova spočívala a vzepřel se proti ním. Proti jednomu pravicí a proti druhému levicí. A řekl, ať zhnu zároveň s pelištejci. Napnul sílu a dům se zřítil na kněžata i na všechny lid, který byl v něm. Takže mrtvých, které usmrtil umíraje, bylo víc než těch, které usmrtil za život. I sestoupili jeho bratři a celý jeho dům. Vynesli ho, vrátili se a pochovali ho mezi Soreou a Eštáolem. V hrobě jeho otce Manoacha. Soudil Izrael po 20 let. A nyní už ať sami, nebo s rodinou, ale s celou církví Kristovou, vyznejme naši víru v trojjediného Boha. Věřím v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země. Věřím v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, který se počal z Ducha Svatého. Narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, zemřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, hříchu odpuštění, těla z mrtvých vzkříšení a život věčný. Amen. Vzdáváme ti chválu, čest a slávu.
Přátelé, bratři a sestry, toto už je čtvrtá neděle, kdy naše kostely, zborové, domy, sály jsou zavřené. Jsou prázdné, stejně jako ostatní místa, kde se veřejnost normálně schází a setkává. A stejně tak to je i dneska tady v Bystřici, v tomto kostele, kdy jsem tady sám. Víte, musím říct, že až teď mi začíná docházet, že to všechno, co normálně beru jako normální, obyčejné, mi začíná chybět a začínám si uvědomovat, že to není jen tak, že je to prostě dar. A musím se přiznat, že mám opravdu radost, že po delší době můžu být s vámi. I když ne úplně osobně, ale já vím, že tam jste. Že nemluvím dneska k prázdnému kostelu, k prázdným lavicím, ale mluvím s vámi. Je to podobné, jako bychom měli například videohovor, akorát vy jste si zapomněli zapnout mikrofon a kameru. Ale nevadí, já věřím, že mě slyšíte a že můžeme být takhle spolu. A chci vás a přivítat v jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. A dovolte mi, že na počátek se spojíme ještě s jedním, který je velmi důležitý a o kom celé to naše dnešní setkání je s naším pánem. Skloňme se k modlitbě. Pane, já ti moc děkuji za to, že ty jsi větší než hranice prostoru, ty jsi větší než hranice času. Děkuji ti, že ty jsi s námi, děkuji ti za to, že ty nás vedeš, že ty dáváš i toto zvláštní období. A tě, pane, prosím, abys to dnešní slovo a požehnal, a když budeme otevírat tvou Biblii, abys k nám promlouval, abychom mohli vnímat tvůj hlas, abychom mohli vnímat to, co nám chceš říct. Amen. Přátelé, a dneska bych chtěl společně s vámi v toto nedělní ráno a sdílet radost. Víte, my se setkáváme v neděli ráno proto, že si připomínáme, že Ježíš je živý, že z mrtvých stal. A my jsme v přítomnosti toho, který nám slíbil, že bude s námi vždycky po všechny dny až do skonání tohoto věku. On je současně nejenom tím, který je všude, ale který také ví. On ví, co prožíváš, ví, jak se cítíš, ví, jak se cítím já. Když mi to někdy nedochází, že to tak je, ale je to pravda. Tak nám to on sám vyznal. A já bych chtěl dneska s vámi sdílet příběh Samsona, už čtvrtý díl, kdy navazujeme na to, co jsme v minulých nedělích slyšeli, ale já bych celý ten jeho příběh chtěl začít z jiného biblického místa, a to je z Žalmu 103. od 8. po 13. verš. Hospodin je milostivý a soucitný, nesmírně trpělivý a velmi laskavý. Nevznáší stále výčitky, nechová zlobu na věky.
nenakládá s námi, jak si zaslouží náš hřích. Neodplácí nám podle našich vin. Jako je vysoko nebe nad zemí, tak velkou lásku má k těm, kdo ho ctí. Jako je od západu východ vzdálený, tak vzdálil od nás naše přestupky. Jako je otec k dětem laskavý, tak je laskavý Hospodin k těm, kdo ho ctí. Víte, on ví, jak se cítíš. Ale já to nevím. Já nevím, jak se cítíte, a tak se vás dovolím na začátku zeptat. Jak se máte? Jak se cítíte? Radujete se? Těšíte se? Vychutnáváte si ten režim, ten nový režim? Nebo jste možná nervózní, nejistí? Cítíte obavy, možná úzkost nebo strach? Strach ze smrti? Nebo strach z toho, co prostě bude? Možná někdo z vás prožívá zoufalství, že jste zavření pořád doma, že jste uvězněni, že nemůžete ven, že nemůžete prostě pracovat. A já se vsadím, že to neprožíváme všichni stejně. Možná to prožíváme každý trošku jinak. Ale dneska tady máme jednoho dobrovolníka, který nám dovolí chtě nechtě nahlédnout do jeho života, nahlédnout do jeho prožívání, do jeho emocí. A ten někdo je Samson. A jak jsem řekl, je to už třetí díl 1., 8. a 15. března. Můžete si to najít v archivu našich bohoslužeb. Jsme mluvili o jeho životě. A dneska je čtvrtý závěrečný díl toho, co tento muž prožil a co my se chceme učit a inspirovat, jak Bůh působil v jeho životě a jaké je to Boží srdce. A jak on nás chce taky i vést. A Samson se dostal v životě do situace, nebo teda do stavu, kde se cítil hodně špatně. Možná se cítil tak, jako někteří z nás dneska. Uvězněný. My jsme ve vyprávění pro děti slyšeli celý jeho příběh a moc děkuji bráchovi za to, jak nám to krásně převyprávěl. A víme, že celé to začíná, ten dnešní úsek v tom, že je ve vězení. Nemůže jít tam, kde chce. Rozhodně ho trápí obavy, co bude dál. Prostě jak to všechno dopadne. Rozhodně se cítil ohrožený. A přežiju to vůbec, co bude. A cítil, že by měl něco udělat, ale neví co. Nejistota, obavy, nervozita. Někteří z nás tyhle emoce velmi dobře znají a myslím, že se dokážete do něho a vcítit. Prožíváte to možná venku proto, protože tam někde běhá ten virus a vy máte strach. Ale on to prožívá kvůli něčeho jiného. Ne kvůli nějakého virusu, ale kvůli vlastního totálního selhání. Protože to prostě zkazil na plné čáře. Tento silák, který byl mocnější než Hulk, silnější než Arnold Schwarzenegger, tak nejenom, že je ve vězení, ale přišel o své vlastní oči, kdy filištinští hoby chirurgové mu je amputovali. A neví, co je čeká. Navíc jeho nepřátelé ho teďkom vzali a používají ho jako maskota, jako hračku, jako symbol jejich vítězství, jejich bůžka Dagona nad Hospodinem, nad Jahvem, nad Bohem Izraele. Samson je totálně potupený. Je symbolem vítězství Filištínu nad Izraelcem a víte, oni si dokonce ti Filištíni vytvořili takový slogan, který jel po všech sociálních sítích. Do rukou nám Bůh náš Dagon dal našeho nepřítele Samsona. Nevím, jestli se dokážeme vcítit do jeho emocí. Jestli se dokážeme vcítit do toho, co Samson prožívá. Mám dojem, že jeho zoufalství přesahuje dokonce to naše karanténní, rozhodně ano. Oproti naší situaci je tu ale ten jeden rozdíl, o kterém jsem řekl, že na tom jeho stavu je mnohem depresivnější a více ubíjející ten pocit, že
že za všecko si prostě může sám, že tohle si přivodil on, že to byl on, kdo systematicky porušoval svůj nazírský slib, který dal Bohu. A my v numeri v 6. kapitole, pardon, čteme od 1. verše a právě ten slib nazíru, kde je vyjádřeno to, čemu se zavázali, že nebudou pít víno. On pil. Dalila to využila, opila ho a tehdy vlastně se dostal do situace, z které už teďkom se nedokáže vyhrabat. A slíbil, že se nebude dotýkat ničeho nečistého, mrtvých zvířat. On nejenom, že se dotýkal, ale také i jedl ten med z toho zabitého lva, jak jsme slyšeli. A dále prozradil Dalile tajemství a byl ostříhán dohola, což byla další součást a porušení nazírského slibu, že nebude ostříhán. A nakonec porušil boží nařízení, že si boží lidé, izraelský národ, nemají brát ženy z pohanských národů. Deuteronomium 7.3 nebo Jozue a 23.12. Samson na to v minulosti nedbal, bylo mu to jedno, byl přece vyvolený. Bůh si ho vyvolil, byl nejsilnější, ale teďko mu došlo, že to byla chyba. Je ono strašně bolí, když se člověk musí učit z vlastní chyb, ale tak to prostě často je. Ale teď už je pozdě. Prostě pozdě, no. Přátelé, měli jste někdy dojem, pocit, zažili jste někdy situaci, že jste byli přesvědčeni o tom, že teď už je prostě pozdě. Že teď už je konec. Že teď už je z moje záchrana v nedohlednu. Že řešení neexistuje. Že všechno je na nic. Že všechno je ztracené. To, co jsem vybudoval za ty roky, se sype jako dům z karet. Moje firma krachuje. Ekonomika se routí, nebo se určitě zroutí. Nebo situace, že moje rodina se rozpadá. Zachránit se už to nedá. Nebo že náš sbor se dělí, všichni se hádají, nemá to smysl. Nemá to perspektivu, jsem na dně. Nebo že vám umírá dítě. Nebo že vaše manželka je vážně nebo smrtelně nemocná. Nemá to smysl, teď už je konečná, všechno je na nic. Cítili jste se takhle někdy? Tak jako Samson. Víte, já musím říct, že se takhle cítím docela často. A nejednou. Někdo by tomu řekl, pedoprese, vem si na to léky. Ano, může to pomoct. Může to být i deprese, která může mít k tomu i pár nedůvody vnější. A Bible, Boží slovo, je knihou, která ukazuje, že to, co prožíváte vy, nebo to, co možná někdy prožívám já, to, co prožívá teďkom Samson, je situace, do které se boží lidé dostávají. A je to prostě normální. A tak se to děje. Bible je knihou reálných příběhů. Lidi, kteří sice v očích druhých lidí možná vypadali a působí jako superhrdinové, kteří všechno zvládnou, kteří jsou nad věcí, ale sami se cítí hrozně. Cítí se jako myš, která vlezla do prázdné sklenice od vína někde na smetišti. A teď, když chce vylézt ze sklenice ven, tak nemůže, protože její stěny jsou kluzké a její nožičky kloužou. Na tom smetišti začíná svítit žár slunce a ta myš se pomalu smaží. A tenhle pocit prožívá bezpočet božích lidí v božím slově i dneska. Prožíval to Eliáš, když byl pod jalovcem. Pronásledovány. Před chvíli obrovské vítězství na Karmelu a teďkom tam leží na poušti a chce zemřít. Bože, já chci zemřít. Nebo David kvůli Abšaloma. Obrovská deprese. Job ani neví proč, prostě trpí. Dno. A když se podíváme na historii izraelského národa jako lidu, tak ten to prožíval nespočetkrát, kdy kvůli vlastních selhání se neskutečně dlouho a intenzivně trápil. Napadá mi právě třeba příklad, když stáli před zemí zaslíbenou, měli tam vejít, oni to propásli, tu příležitost, a teďkom ví, že 40 let ta jedna generace vymře. Kvůli vlastní chyby. A co Petr, který zapřel Ježíše?
nebo Ježíš, kterého vedou na kříž. Myslíte, že byl v pohodě? Že se smál, že byl nad věcí? Ne. Samson je zeptaný. Pelištejci si jdou užít to obrovské vítězství. A já bych rád přečetl 25. verš. Teď čteme, a když byli v nejlepším, řekli, zavolejte Samsona, ať je zábava. Zavolali tedy Samsona z vězení a on je bavil. O, tak se bavili, užívali si to. A Samson tam stojí, cílem výsměchu, symbolem porážky, symbolem slabosti. A možná si říkáte, že v pohodě, za chvilku to skončí, za chvilku dostane obrovské vítězství. No jo, my totiž víme, co se stane. Ono, to je trošku náš problém. My, když čteme biblické příběhy, tak čteme o úzkosti, o bolesti, ale hned už víme v ten moment, kdy jsme na té stránce, že ty úzkosti a bolesti hrdinu víry a za chvilku skončí a prostě všecko to dopadne dobře, takže pohoda. Ale Samson a ti hrdinové víry 2 minuty předtím, než to vítězství přijde, oni to neví. Oni to možná tuší v některých případech, je jim to předpovězeno, ale oni to prostě neví. Oni jsou v té realitě, že všechno je špatně. 3000 nepřátel na střeše chrámu, a sloupy, obrovská budova. No a když kácel stromy na archu, myslíte, že vždycky byl úplně přesvědčený, jo, je to v pohodě, za chvilku to přijde? Ne. Abraham, když je na hoře Moria, drží v ruce nůž nad svým synem, nad svým milovaným synem. Myslíte, že je v pohodě? Není. Josef, když je ve studni na dně, a pak když v Egyptě, myslíte, že si říkal, a to bude za chvilku dopadne dobře a budu druhý nejmocnější po faraonovi? Vůbec. Mojžíš před mořem, když za ním prostě jde egyptské vojsko a ví, že to dopadne špatně. Necítili se dobře. Oni věřili. Ale tu realitu prožívali velmi těžce, naléhavě, tak, jak to prožíváme my, když v tom jsme. Ale to vítězství není, že jsem v pohodě, ale je naše víra. Ta důvěra tobě, Bože, že prostě ty nás přesto nějak převedeš. A ty víš jak. Co takhle Ježíš? Jak to prožíval on? On vyjíždí dnes do Jeruzaléma. Dneska je palmová neděle, kdy davy lidí skandují, pokládají ty palmové větve a pod toho oslíka. On tam vyjíždí jako král. A on to tuší, on ví, co bude. A pak přichází velký týden. A my příští týden budeme prožívat s ním to, co prožíval on. Někdo by řekl, počkat, počkat. Ježíš tedy rozhodně, ale ví, jak to dopadne. Vždyť on je Boží syn. On, Bůh mu to řekl, že ho vzkřísí, že to bude v pohodě. No jo, ale co já? Já to nevím. Já žiju tady v roce 2020, já to nemůžu vědět. Je to vážně takhle. Vážně nevím, co bude. Přátelé, jsme na tom velmi podobně jako všichni tito hrdinové víry. My víme, co bude. Víme to v tom, co nám Ježíš předpověděl. On nám neslíbil, že bude vždycky pohoda. On slíbil, že nás budou pronásledovat. On slíbil a řekl, že poneseme každý svůj kříž. On to řekl. On taky řekl, že se vrátí. On také řekl, že máme bdít. A že když se dějí věci, které naznačují, že možná tady ty věci kolem nás, ten svět nebude trvat už moc dlouho, tak máme pozvednout své hlavy a očekávat, být připraveni setkat se s ním, z jakéhokoliv důvodu, ať už druhého příchodu, anebo naší smrti. Jsi připravený. Přátelé, ta naděje, kterou máme v ním, je větší než život, je větší než smrt. To, co člověk s ním může prožívat tady, když s ním chodíš, když s ním mluvíš, když s ním prožíváš, ta bude mnohem ve větší plnosti a síle, když budeme opravdu s ním tam v jeho blízkosti. On nám řekl, nebojte se,
napřímte své hlavy, buďte připraveni. Buďte připraveni na to všecko, co přijde. Zkusme změnit svůj pohled. Tak, jak to změnil Samson. On totiž tam chodil kolem toho mlýnu a mlel, díval se na ty lidi, jak se mu posmívají, viděl tu svoji katastrofu, ale pak se něco změnilo. Svůj vnitřní zrak upřel někde jinde. A já bych rád přečetl těch několik posledních veršů z té naší kapitoly, od 28. verše. Tehdy Samson volal k Hospodinu. Hospodine, pane můj, rozpomeň se na mě. Ještě jednou mi prosím, dej sílu Bože, ať se Filištínům najednou pomstím za obě své oči. Pak nahmatal oba prostřední sloupy, které držely chrám, a opřel se o ně, pravici o jeden a levici o druhý. Ať zemru i s těmi Filištiny, zvolal Samson a zatlačil vší silou, takže se chrám zřítil na vládce i na všechen lid uvnitř, tak jich zabil při své smrti víc než za svého života. Možná nám to nepřijde jako úplně skvělý happy end, jako velké lákavé řešení krize a situace. Ale Samson v tom naplnil smysl svého života, poslání, které bylo od počátku. Tahle to nebylo zamýšlené. Ale ta cesta, po které šel, ta vlastní cesta, vyústila nakonec v to, že se setkal s tou Boží a že zvítězil, naplnil svoje poslání. Ale všimněme si, jak to začalo. Kde byl ten klíčový moment? Že on svůj pohled upřel zpátky na Boha, na Pána. A zavolal k němu, dej mi prosím tě ještě šanci. A Bůh to udělal. Proč? Protože je to Bůh, který je nesmírně laskavý a milostivý. Ještě jednou si přečíst a ten první verš toho žalmu, které jsem četl v úvodu, Hospodin je milostivý a soucitný. Je nesmírně trpělivý a velmi laskavý. Mu dal šanci, dal mu sílu, dal Samsonovi vítězství. Někdy je to zvláštním způsobem, někdy je to úplně jinak, než bychom si to představovali. Ale i Bůh nám dává šanci. Ale trochu jinak než Samsonovi. Víte, ty trosky našich životů, jako trosky Dagonova chrámu, se totiž sesypaly už na někoho jiného. Na někoho jiného, který tu bolest vzal na sebe. Na toho, který se k nám sklání. Na Božího syna. Na Ježíše. On místo nás vzal ty ruiny a tu smrt, tu potupnou smrt. On nám dává šanci. A přátelé, já chci nás všechny, i sám sebe, protože to potřebuju, povzbudit k tomu, abychom i to, co prožíváme teďkom v tom období, brali jako další šanci. Možná nějakou změnu v životě, možná někdy těžkou, ale šanci, kdy máme znova takové Boží volání, přibliž se ke mně, buď připravený, využij tu šanci, využij tu podanou ruku. První, kdo to musí udělat, jsem já. A to potřebuju. A toužím potom. Přátelé, pojďme k tomu, kdo si nás zavolá. Pojďme k tomu, kdo je milostivý, soucitný, nesmírně trpělivý a laskavý. K tomu, který nevznáší stále výčitky. K tomu, který nechová zlobu na věky. K tomu, který s námi nechce nakládat tak, jak si zaslouží náš hřích. Tomu, kdo nechce odplácet podle našich vin. Jako je vysoko nebe nad zemí, tak velkou lásku má k těm, k tobě, kdo ho ctíš. Jako je od západu východ vzdálený, a to bude asi hodně daleko, abych řekl, tak on vzdálil naše přestupky. Jako je otec k dětem laskavý, tak je laskavý Hospodin k tobě. Amen. Pane, já ti děkuji za to, že ty jsi, jaký jsi. Často to prožívám, cítím jinak. Představuji si o tobě různé věci, někdy úplně špatně. Děkuji ti, že ty se k nám skláníš, že ty dáváš šanci. Že ty jsi náš milující otec, který se k nám sklonil. Pane Ježíši, já ti děkuji za to, že ty jsi vzal na sebe všechny ty bolesti. A že jsi to nesl.
Děkuji ti, že ty přicházíš a já, Pane, chci být připravený kdykoliv se postavit před tvou tváří. Pane, prosím, volej na nás. Volej dál a ved nás blíž k sobě. Ved nás tak, jako milující otec vede své dítě za ruku dopředu, tam, kde ví, že je dobře. Tak se odevzdáváme do tvých rukou. Amen. Přátelé, já vám chci přát, aby pokoj Boží, který je vyšší než naše chápání, naše logika, naše myšlenky, chránil naše myšlení, naše pocity, naše srdce na věky. Amen. Oh,
Milí přátelé, bratři a sestry, dovolte nyní několik důležitých oznámení. Prožíváme nyní zcela ojedinělé postní období a zároveň období karantény. A také se blížíme k největším svátkům Velikonocům. Kvůli současné situaci jsme se proto společně jako církev rozhodli, že bohoslužby na Velikonoce se budou pořádat centralizované. Když nemůžeme být spolu shromážděni ve svých zborech, tak chceme se alespoň společně jako církev spojit na jedných centralizovaných bohoslužbách a takto prožít jednotu jako církev. A nyní na obrazovkách už vidíte rozpis bohoslužeb, kdy, kde a v kolik se budou konat. Přes svátky se tedy budou vysílat vždy jedny bohoslužby pro všechny v jeden stanovený čas, všichni online společně a pokaždé z jiného kostela. Na Velký čtvrtek v Třinci, na Velký pátek v Těrlicku, na Velikonoční neděli v Třanovicích, na Velikonoční pondělí v Bystřici. A s tímto je spojené další důležité oznámení. Na Zelený čtvrtek si budeme připomínat ustanovení Večeře Páně samotným Pánem Ježíšem a následně jeho smrt a vzkříšení. Jelikož není možné se za současné situace společně shromažďovat v našim společně bohoslužbám a slavit Večeři Páně v našich kostelích a zborových domech, rozhodli jsme se prožít společenství u stolu Páně tak, jak jsme dosud nezažili. Na dálku. Každý ve svém domě a přesto spojení v Kristu. Jak můžeme slavit Večeři Páně na dálku v domácnosti? V našich zborech budou připravené balíčky s dary chleba a vína k Večeři Páně, určené pro slavení v domácím prostředí. Najdete tam také i základní informace o významu Večeře Páně a způsobu slavení. Doma a přece spolu budeme pak slavit během společného centralizovaného internetového přenosu bohoslužeb na Zelený čtvrtek v 17 hodin a na Velký pátek v 10 hodin. Během nich budeme společně vedeni v liturgii, zpovědi a slavné Večeři Páně, přičemž dary rozdá ostatním hlava rodiny. Podrobné informace k průběhu zazní na zmíněných online bohoslužbách. Proto vás tímto chceme požádat, abyste sledovali internetové stránky vašich zborů, kde budou všechny potřebné informace spojené s distribucí věcí k Večeři Páně, nebo abyste kontaktovali své pastory. Skloňme se k přímluvné modlitbě. Drahý nebeský Otče, chceme ti děkovat za dnešní neděli, za to, že nám dáváš prostředky k tomu, abychom mohli slyšet tvé slovo a mohli mít bohoslužby i v této těžké době. Díky ti, Pane, za všechny, kteří se podílí na přípravě takových bohoslužeb. Díky ti, že jsi jim dal takové dary a dovednosti. A drahý nebeský Otče, chceme ti také děkovat za naše rodiny, že jsi díky současné situaci můžeme být blíže než kdy jindy. Prosím, tak upevňuj naše rodiny svým slovem, veď nás k dobrému a požehnanému životu. Prosíme tě také za všechny ty, kteří nespracují mnohem úporněji. Chceme tak vyprošovat sílu, energii, odhodlání, ale i odpočinek všem zdravotníkům, hasičům, policistům, armádě, ale i prodavačkám a politikům. Prosím tak, Pane, dej jim moudrost v jejich rozhodování a především pevné zdraví. Chceme myslet na všechny nemocné, na ty, kteří jsou v nemocnicích, kteří jsou doma, a na ty, kteří jsou tak odříznutí od svých rodin. Prosíme ji o všechny nakažené, aby si jim tak ulevoval od jejich bolestí. Prosíme tě, drahý Otče, za celou současnou situaci. Utěšuj tak prosím ty, kteří žijí ve strachu. Oslavuj se na těch, kteří jsou tak vyléčení a promlouvej do srdcí všem těm, kteří hledají odpovědi na své otázky. Chceme se tak vkládat opět do tvých rukou i dnes. A prosíme, ať se děje tvá vůle. Amen.
Děkuji vám všem, kteří jste nás sledovali. A nyní už se chci s vámi rozloučit Božím slovem, které je velice příhodné právě do té situace, kterou všichni prožíváme. Je z listu Židům, je to text určený na dnešní neděli, list Židům 12. kapitola, první dva verše. Když jsme tedy obklopeni takovým zástupem svědků, odhoďme i my každou přítěž i hřích, které nás tak snadno svazuje, a vytrvale pokračujme v běhu ležícím před námi. S pohledem upřeným na Ježíše, původce a završitele naší víry. Dovolte na závěr požehnání. Pán Bůh požehnej a ochraňuj vás. Pán Bůh rozjasní svoji tvář nad vámi a budíš vám milostivý. Pán Bůh ať obrátí svoji tvář k vám a dá vám svůj časný i věčný pokoj. Amen.